partnerském regionu Kraje Vysočina, francouzském Alsace Champagne Ardennes-Lorraine, chystají mezinárodní gastronomickou soutěž. Každoročně se jí účastní družstva z několika zemí a jeden tým vždy vysílá i Vysočina. Letos bude o pohár na střední škole Gustava Eiffela v Remeši. V pondělí 7. listopadu bojovat Eliška Procházková a Michal Seknička z Jihlavské střední školy služeb. Studenti budou měřit síly pod dohledem největších francouzských kuchařských mistrů, kteří se pyšní michelinskými hvězdami. Loňští reprezentanti kraje z Havlíčkobrodské hotelové školy Jakub Flegr a Adéla Dangová obsadili v soutěži 4. místo. Jihlavané cvičí na čerstvém vzduchu. Nově jim k tomu slouží workoutové hřiště v lokalitě Skalka. Stojíme de facto na druhém hřišti tohoto typu ve městě, respektive možná i na první. Máme tady jedno workoutové hřiště v České Mlýně, které je specializovanější, řekněme, pro trošku šikovnější, výkonnější sportovce. Tohle je takové, řekněme, amatérštější, ale pro možná širší věkovou skupinu, řekněme, od odrůstajících dětí až po seniory. Je to tělocvična pod čerým nebem, kde se cvičí s vlastní váhou nebo s váhou vlastního těla. Do šátkového veletrhu v City Parku zbývá měsíc. Darovat šátky, které se budou 30. listopadu prodávat, může každý. Sběrné místo je na informačním centru Jihlavské nemocnice, které je otevřeno non-stop. I letos přispějí kouskem ze svého šatníku také známé osobnosti. Máme odsouhlasenou například Agátu Prachařovou, Láďu Kerndla, jeho dceru Teresku Kerndlovou. Šátek nám dá i Lucie Výborná, moderátorka, i moderátorky České televize. Takže určitě zase bude na co se těšit. Z letošního výtěžku šátkového veletrhu se zakoupí pomůcky pro pacienty Jihlavské stanice paliativní péče. Mezi dějiště světového poháru v biatlonu se v aktuálním ročníku opět zařadí i Nové Město na Moravě. Organizátoři z Vysočina Areny nechtějí nic podcenit a už nyní se na sportovní událost, která vypukne 13. prosince, pečlivě připravují. Dá se říct, že areál je téměř připraven, probíhá dostavba mobilních tribun a ostatních mobilních staveb na trati, jako jsou kamerové pozice, mobilní tribuny pro diváky a do vybavení areálu buňkami, které se používají pro servisní práce. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.